Hovězí svíčkou nacházíme na zadní čtvrti. Je to nejcennější maso. Hovězí svíčková se používá vyloženě na stejky a hovězí roštěná lze používat taky na stejky. Je to teda levnější varianta, ale je vhodná i omáčka, zpracování, rozbív a další. Ta svíčková je ceněná, protože na 7metrákovém bíkovi je v obou párech 5 kg, tak bajvočko, a je nepoužívaný, tudíž je tak měkký a šťavnatý. Základ je si zrychtovat nůž, aby opravdu nůž řezal, no a potom musí s tím trošičku i soucítit s tím masem a aby se mu to líbilo, tak to upravit, aby to trošku vypadalo. Na svíčkový se otrhává pouze ta blána, někdy je tam malý krytí loje. U roštěný ta se začisťuje jak kraje, tak krajní stěna roštěný, tam je silná šlacha, tak ta se jakoby odřezává a spodní řetízek.